To všechno v časový tombole, těšíme se na vás s Tomášem, hlavně nestraťte stupenky. No a teď už budeme držet palce naše kluku, oba týmy už nastupují ještě jednou krásný odpoledne v 17:00 na koupaní, kdy v divizi A premiérově vítáme tým ze západních Čech z Plzně. Martin Bureš, 2.